jste se Když potínal... tak to nevím, jestli to bylo ve finále, možná to bylo první kolo, který jsem prohrála, ale to je snad jedno, ne? Skoro, jo. No, tak to já bych ho měl nosit spíš jako... No, to bylo znovu, že... Tomu budu říkat mandlík. No krásný, to dám mezi rodiny. Jednou ho vydražím možná, co? No, já myslím. Že by to šlo. Ale můžu trošku zašlej, tak jako bych spěchala s tím. No ne, to je právě to cený. Myslíte? No, protože budu říkat, podívejte, jak ho Hanka měla ráda. Se s ním čochnila, že malinko ošmu. No co děláte dneska, paní Ano? Paní Hano. Ano. Jste mi řekl Jano. Ne, Hano. Dobře. To zase tak bledě na to. My dva spolu máme určitý problémy v komunikaci. Máme, my komunikace, já ale s dovolením bych si troufl říct, že zatím za to nemůžu. Dobře. No já jsem měla, v 39 jsem měla dvojčata, takže se věnuju dětem. Věnete se plně dětem? No ale někde jsem četl, že se ráda jdete do svého ofisu, nebo jak tomu říkáte? No, ráda, když mám čas, tak jdu na počítač. Na počítač? No. To já jsem taky na to fanda. Jo? Mone, pozadu Janek tady v tom trošku, ale ten má ještě linku připojení, tu normálně. Jo. Ale všichni jsem nečekal, jsem budou všichni jako smát. To seš v Praze, nejseš ve Špindlu, víš? Mimo jiné, Janek taky vychovává své děti, ten sám je učí dokonce. Jo. No a vy je posíláte do školy? Oni teď chodí tady do British International School. Tady. Chtěla, aby zůstali prostě v anglické škole, aby nezapomněli tu angličtinu a vedle toho se naučili česky. Ale oni od příštího roku budou mít povinně češtinu, takže se určitě naučí. No, když tak můžou chodit k Jankovi, nejo? Tak, učit se, jo? Učit se, no. Jo, jo. To by se vám nezdálo? On je pan učitel, nebo jak? Není, ale učí své děti. Učí své děti. Jako nechodí do školy, jo? Nechoděj, ne. No to je ta samouč. No jako, tak, a to nikdo neví, a možná to není ani povolený. Jo, tak. No Bůh ví, jak to je, já to tady zveřejňuji, abych ty děti zachránil. No, ale vy jste taky trénovala skoro 10 let Janu Novotnou, no. Že jo? Ta vyhrála Wimbledon. Ta vyhrála. Takže tam jste to trošičku vlastně jsem tam jako... Tak jako, že jsem tomu pomohla. Nebych, že bych to vyhrála, ale pomohla jsem snad tomu. No, no a myslíte, že ten trenér je to klíčová postava? Já si nemyslím, že to je klíčová ne. postava. Já si myslím, že může hodně pomoct, ale v podstatě stejně ten člověk musí si na tom kurtě pomoct sám, nebo na tom prostě hřišti, nebo jaký spol dělá, že jo. No ale takže byste možná trénovala někoho tady v Čechách? Je to možný. Když se něco naskytne, tak možná jo, ale já jako v podstatě bych chtěla, já jsem celý život dělala něco pro sebe, potom pro Novotnou a chtěla bych prostě jako se věnovat dětem a prostě abych měla sílu na ně, abych prostě tu trpělivost a tu sílu, aby kdyby něco chtěli dělat, tak abych na ně měla prostě tu trpělivost. Tu trpělivost. No ale někde jsem četl, že přitom jste dlouho nekojila například. To je výborná otázka teda. To není otázka, já říkám, jsem to čet. Vy jste to čet, ne, vy jste to nečet. Jak to? Vy tady produkční vám to určitě tady řekl, že jo? Mně je to jasný. Co neče, to nikdy nebylo napsaný, pane Krauzi. Já to mám napsaný, ale... Jo, vy to máte napsaný, jo. Vy to máte napsaný, no, ale od toho. Ne, tak já se ale ptám, na tom přece nic není. Můžu se vás teda zeptat, vy byste kujil, kdybyste měl dvojčata? Já? No. Máte pravdu, že to je buď a nebo, že jo? Aby člověk jedno nešidil, že? Přesně tak, jako. No to mě nenapadlo vůbec. Ne, já jsem týden kojila, ale potom prostě to nespíte, to je každý 3 hodiny, že jo? A hodina u jednoho, že jo? To je jako... No, to je pravda. To je jako... A já jsem na to vůbec nemyslel, protože já jsem zatím dvojčata neměl, nebo zvali se. Jo, zatím. Aha, tak vy ještě o tom můžete. No, nebo zvali se zatím. Tak chudák teda, ale... chudák. Mě se občas takhle někdo ozve, ale... jaký by mělo český publikum, když jste hrála tenis třeba? Tak jako... Já nevím, jestli si vzpomínáte na 86. rok, když jsem hrála Pohár federace. Španice. Vzpomínáte? Jak přišla Navrátilová. Jak přišla Martina. A nikde se o tom nemluvilo, všichni se to věděli. Tak. Jako já jsem vždycky dřív, jako, když jsem tady hrála, tak jako... V podstatě já jsem tady nikdy taky moc nehrála, jako ona, jo. A to na mě tak jako... Ten Fed Cup zapůsobil tak trošičku, jako jsem byla zklamená z toho v publika, protože já to chápala, že prostě ona odjela, ukázala celému světu nebo Česku, že prostě je jiná, že prostě není za komunismus, že je prostě na ten západ a že prostě to dokázala sama. Ale já jsem tady taky nežila a
tak jsem měla takový pocit, že prostě byli víc, mnohem víc na její straně. A potom, když jsem byla starší, tak jsem to pochopila, že prostě to nebylo proti mně, ale proti systému. Jo. Jo, ale v tom momentě, když jsem na tom kurtě s ní stála, tak to bolelo. No. No a když byste se přesunula sem, tak byste se sem přesunula natrvalo, jakože byste tu žila s dětma. Mě to zajímá, takový úspěšný člověk, že byste se vrátil, mě to dělá. Já s tím mám taky hlavu z toho taky, jestli mám nebo nemám. Tak ale... já s tím můžu poradit. No, tak mě poradte, prosím. Tak co máte za problém? Já nemám problém. Já jenom prostě nevím, jako jestli je to dobrá volba nebo ne, a to se ukáže časem, že jo? Tak já vám poradím, jo? No, prosím. Je to dobrá volba. Proč? Proto, protože tady takový lidi potřebujeme, jako jste. No to je výborný, no jo, že co já, že jo? Co vy? Potřebuju takový lidi, jak to jsou tady, myslíte? No tak se obětujete trošku. Musíte pomoct té zemi na nohy, rozumíte? Já ráda pomůžu, když... Kde byste byla víc potřeba než tady? Jak vy víte, že já tady budu potřeba? Naschledanou. Ne, já jsem si tím jistý. Hana Mandlíková!